Život někdy nabere na obrátkách a je potřeba řešit věci za pochodu. Ať jste kdekoliv a prožíváte cokoliv, my se vám přizpůsobíme. Proto nabízíme možnost online schůzky s bankéřem. Na pár kliknutí ze svého telefonu nebo webového prohlížeče sjednáte online schůzku, na kterou se můžete připojit odkudkoliv. Z autokempu, stejně tak jako z obýváku, jednoduše tak vyřešíte téměř vše jako na pobočce. Pojistíte se na dovolenou, proberete, jak výhodně spořit nebo jak si splnit sen o vlastním bydlení. Veškerá komunikace probíhá přes George a vaše data jsou chráněna dvoufázovým ověřením. Nemusíte se tak obávat o svou bezpečnost. A jak si online schůzku sjednáte? Jednoduše. Na výběr máte dvě možnosti. Přes mobilní aplikaci George nebo přes internetové bankovnictví George ve svém počítači. Pojďme si ukázat, jak na to. Nejdříve přes mobilní aplikaci George. Přihlaste se do George, klikněte na kontakty, zvolte schůzky a klikněte na nová schůzka. Vyberte téma schůzky. Potom zvolte způsob spojení online schůzka. Vyberte si pobočku a bankéře, se kterým chcete mluvit. A nakonec zvolte, kdy se chcete s bankéřem potkat a potvrďte. Hotovo. Jako potvrzení schůzky vám přijde e-mail. Schůzky přes vaše internetové bankovnictví bude postup podobný. Přihlaste se do George, klikněte na symbol zprávy a zvolte nová schůzka. Vyberte téma schůzky. Jako způsob spojení zvolte online schůzka. Zvolte si pobočku a bankéře, se kterým si přejete mluvit. Vyberte, kdy se chcete s bankéřem potkat a potvrďte. Jako potvrzení schůzky vám přijde e-mail. Pokud se chcete dozvědět více nebo nalézt další užitečné rady, najdete je na webu České spořitelny v sekci videonávody. Naschledanou příště!